No jo, po měsíci. Nový video po měsíci. Ale víte co? No a právě jsem vám vyspoileroval, o čem bude dnešní video. Na pomoc jsem si pozval... Tégru Bětku. Wow. Tak jo, dneska jsme si pro vás s Bětkou připravili písničky v realitě a pokud zazní nějaká písnička, kterou máte rádi, tak nezapomeňte dát... Pás nahoru! No a pokud dáte 20 000 lajků, tak natočíme další díl s Bětkou. Každopádně užijte si video a nezapomeňte video dokoukat až do konce, protože pro vás mám takový speciální překvápko. Koukněte, mějte se hezky, užijte si video, čau. No já vím, vždyť. Jsem sexy, roztomilá, hezká. Jsem nejznámější blondýna česká. Jo, teď já ti to neberu, v pohodě tak. Ale víš co, Adame? Nedal jsi mi kytku k medeže. Ježiš, no tak jsem ti ji nedal, no ale k čemu by ti v 8 letech byla kytka, pane bože. Nechceš radši Coca-Cola. Kamion? Ach jo, teď jsem holka. Proč mám dva bráchy? Ježiš, Mario, tak já nevím. Víte, vždycky... Když Bětko, že jsi se z bráchu nikdy neprali, co lžeš? Guess I'm a bad liar. A few moments later. Hele Bětko, nech toho tady děláte bordel, akorát zadáme mazej tamhle ke stolu a udělej si domácí úkoly. Co? Já tady mám ještě nějakou práci. Fuj ty práci. Těžký kašlu, já to dohrát Minecraft. Já miluju Minecraft, je to můj svět, ve kterým jsem rád. Tak to z toho světa rychle vystřel a běž se učit, něco jsem ti říkala, hele. Jenže mami, naše učitelka je hrozně... Nafrněná, nafrněná, problematická. A ten úkol je hrozně těžký. To mě nezajímá, prostě u toho budeš sedět, dokud to neuděláš, hotovo. Ale Bětko, nic si z toho nedělej, teď je to jenom škola. Já to mám s tou školou úplně stejně. Chci ve škole blá blá blá, hlavu na stole blá blá blá. Prostě jenom se z toho psychicky nesmíš zhroutit a... Tak jo, doufám, že se vám písničky v realitě v našem podání líbily a teď vám chci zmínit tu věc, o které jsem mluvil na začátku videa. Přijde mi, že většina diváků, když kouká na svoje oblíbené youtubery, nemá rád do konce videí. A já jsem se rozhodl, že to udělám tak trochu jinak a teď se budete těšit na konce mých videí. A zdravím haters, co vždycky se těší, až už skončí moje video, protože asi takový lidi existují a nejradši na to ani neklikají, ale ty ať na to neklikají, vůbec na to nekoukají. Každopádně pro vás, co mě sledujete, tak mám super novinku. Rozhodl jsem se, že vždycky na konci každého videa vám dám otázku, na kterou mi můžete odpovědět v komentářích. A půjde teda o to, že zrovna dneska se vás třeba zeptám na to, jaký písničky bychom měli použít v dalším videu písničky v realitě, teda dvojka, pokud to bude, pokud dáte 20 000 lajků. A vy mi teda odpovíte a v příštím videu se o tom budeme bavit a třeba na něco přijdeme. Každopádně samozřejmě to téma chci směřovat dál a dál a vždycky každý video bude jiný téma a můžu se takhle na konci videa s vámi takhle vždycky hezky popovídat a já budu mít 10 minut na videí. Ne, jde mi hlavně o to, abyste se na konci videa vždycky pobavili a nebyli prostě smutný, že končí video. Tak jo, pište do komentářů, mějte se hezky a doufám, že se těšíte na příští konec příštího videa. Mějte se, čau!